Tendo, ty jsi jedním ze 4 střelců dnešního utkání, jak bys ho zhodnotil? Tak myslím si, že jsme přežili ze začátku tu šanci nebo nějaký ty závary, to bylo štěstí si myslím, a pak ale bylo po celý zápas vidět, že tou naší kombinací nebo s tou naší kombinací mají problém, a v druhém poločase se to potvrdilo a nakonec jsme nastříleli 4 góly, takže myslím, že paráda. Ty poločasy byly nesrovnatelné, co se tedy stalo? Nějaký zlom, řekli jste si něco v kabině? Tak to si myslím, že ne, my jsme v kabině. Jsme si řekli určitě, že chceme hrát furt stejně, samozřejmě oni na nás byli nějak připravení, ale my jsme vydrželi a ta naše hra prostě přinesla to ovoce. Teď se hodně píše o Honzovi Matouškovi, který přestoupil do Slávie, nicméně bude tady ještě půl roku hostovat. Myslíš si, že potom bude znát, že už tady není? Je klíčovým hráčem? Samozřejmě v tenhle ten moment je určitě klíčovým hráčem, to jsme viděli dneska, protože jestli se nepletu, na 2 přihrál a gol dal. Samozřejmě si myslím, že ten přestup ještě naopak nakopne a bude to taková kometa.